který jdu z práce, stavím se na kulábr a pak jdeme na, na přípravu, hrajeme ve slepícema a za chvilku nám začne sezóna, tak se jdeme takto klukům v přípravě jde. Na černé vedbra. Večer a já tady nahrávám nějaké další fotky, videa na Patreon. Plánuju to tak, aby každý den něco vycházelo, fotky, lokace, videa a tak dále. K tomu vymýšlím nějaké popisky, protože mně přijde fajn, když tu má něco napsané i na Instagramu, ale kolikrát si říkám, jestli vlastně ty lidi to čtou a jestli má cenu se tím jako zaobírat. Čtete to? Nebo to nečtete? Zajímá vás to, protože třeba na Instagramu, když napíšu po nějakou fotku takovou popisek, aby kde vyhraju nějaký reakce, tak vlastně málo kdo tam odpoví. No, třeba 1. září, ne, 1. září ne, první školní den, v září jsem se ptal, jestli byste se vrátili do školy a vlastně mi tam nepřišla jediná odpověď. Takže si říkám, jestli to má prostě vůbec smysl, jako se těma popiskama trávit čas, protože já teď nahraju album a až třeba půl hodiny tomu vymýšlím, nebo se snažím popsat to, co se tam dělo, během toho focení vlastně v té hlavě si to jedu znovu a těžko říct, si to vůbec někdo ocení. Ale nevadí, já jdu napsat příběh tomu albu. Sobota jsme na divácké 13, která už jde po 18, takže si děláme nějaké fotky závodu do vrchu a uvidíme, co z toho vyleze. Opět to nejšiší teda, co tam nejastavený, ve. Aby bylo aspoň něco vždycky, jo. A backstage dobrá, jo.
Uvidíme, jestli budeme nahrávat, jo. Jsem zkoušel někde v manuálu najít, jestli jako nejde zapnout to světýlko. Nenašel jsem nic, jo. Jaký světýlko? No, jako, že by bylo zapnout, že by to svítilo, že... Aha, že nahráváš. Že nahráváš, jo, no. Tak, jo. Máš nachystaný video? Myslím, že to nedělají kvůli tomu, že by to moc svítilo do záběru. Zdarec palec, vítáme vás u další Kenut výzvy, která se dá na téma popelnice. Je. Máme to tematický se spalovnou dneska. Mm-hmm. Tak, máme dotočenou Kenut výzvu, kterou si můžeš pojat tady. A to je konec týdne, takže se uvidíme se v dalším týdnu. Čus bus.